Třetí místo vybojoval Teje Sokol Hodkovičky ziskem 29,4 bodů. Na druhém místě se umístilo družstvo SKMG Chorvat Praha ziskem 34 bodů a 71. A prvé místo vybojovalo družstvo Teje Bohemian z Praha ziskem 37 bodů a 3,1. Požádám prosím ještě trenérky vítězných družstev Teje Bohemian, Chorvat Praha a Sokol Hodkovičky, aby se nestyděli za výsledky svých děvčat a přišli ke stupňu vítězů. Připomínám, že děvčata jela tři provedení, z toho pouze dvě nejlepší se počítaly do celkových výsledků, protože byste, jak vidíte výsledky na tabuli, by vám to nemuselo vycházet, tak sčítají se vlastně pouze dvě nejlepší provedení těch sestav. A ještě vyhlásíme za družstva na čtvrtém a pátém místě, takže zase poprosím zástupkyně jmenovaných družstev, aby vystoupili z řady a mohli být i obdarovány věcnýma cenama. Takže čtvrté místo vybojovalo družstvo Teje Zoše Hostivař a na pátém místě se umístilo družstvo Sokol Praha 7.